Klíčový moment zápasu Prostějova z Vlašimí proběhl asi hned v úvodu druhého poločasu za stavu 2-2. Důrazný Píchal dopravil míč do sítě, ale rozhodčí Adámková kvůli faulu na brankáře gol neuznala. Paní rozhodčí mi to vysvětlila tím, že měl na něm jakoby položenou ruku, vysvětlila mě, že už v pravidlech je to jakože faul. Já si myslím, že ten balon nedržel a že to prostě faul není tohleto. On tam prostě tu ruku položil, jakože ho položil. Ale pojďme tedy pěkně od začátku. Hrálo se svižně na obou stranách a o šance nebyla nouze. Domácí šli už v 9. minutě do vedení, když si s obranou hostí pohrál Koudelka. Nacentroval na Zlatohlávka a ten zblízka překonal bezmocného Markoviče. Z vedení se prostějovští neradovali dlouho. Po přesném centru na míč naskočil Průcha a do protipohybu brankaře Muchy s pomocí tyče srovnal na 1-1. Domácí dostal znovu do vedení opět Zlatohlávek, tentokrát po spolupráci se Spáčilem a Matouškem. Fotbal jsme hráli pořád stejné, jako i já, že jsme dali ty góly, ale bohužel, jak dneska říkám, dneska rozhodli souboje a obrana a v tom Vlašim byla úspěšnější a proto zaslouženě ten zápas vládla, že vlastně to ubránili potom. I toto vedení nemělo dlouhého trvání. V 38. minutě se na podruhé střelou po zemi k tyči prosadil kapitán hostí Janda. Další špatnou zprávou bylo střídání výborně hrajícího Zlatohlávka, který se zranil při jednom ze soubojů. Bohužel tam u souboje u Lajny jsem dostal dozad kolenem, kdy vlastně jsem si chtěl pokrýt balón a vlastně protihráč s Vlašimi mě prostě kolenem dal, atakoval dozad. A asi to bude naražení, nadoufám jenom, ale bohužel už jsem prostě se nemohl ani skoro rozběhnout, takže bych ani jako osobně jsem chtěl, ale týmu bych asi já nepomohl už potom na tom hřišti. V 72. minutě poslal hosty poprvé do vedení prudkou ranou Nigeriec Basy. O vítězství Vlašimi pak rozhodli dvě po sobě jdoucí branky. Nejprve se po chybě obrany prosadil Zinhasovič a po něm s přispěním domácího Sečkáře zakončoval hlavou Janda. Dvě minuty před koncem povedenou střelou kosmeticky upravil výsledek na 3-5 Bala. Jednoznačně dostat 5 gólů, jakoby si doma nebo venku, to je úplně jedno, prostě 5 gólů je moc. Dneska prostě ta defenziva z naší strany byla špatná a soupeř nás dokázal jakoby potrestat. Měli jsme, myslím si, že dobrý začátek, po hezkých akcích jsme dali dvě branky, ale už po té první jsme si nechali dát gól na 1-1 po naší nedůstojnosti dozadu na 2-2, to stejný. To nebyly akce, že by nás soupeř přehrál, ale my jsme pozdě reagovali a to jsou prostě věci, které... No a třetí branka vlastně, když se hráč vytočí přes tři hráče, bylo asi znamení toho, že prostě dneska v té defenzivě jsme prostě byli horším týmem. Přestože doma získali prostějovští ze 7 zápasů pouze 6 bodů, patří jim v tabulce Národní ligy velmi pěkné 4. místo.